Ono to není jen tak. Prý jako popřej. Jo. A co? Co mám popřát? Přátelé, kamarádi, kamarádi vzduchovkáři, je 27. prosince a já bych vám rád všem popřál všenej do nového roku 2024 mnoho příjemných zážitků ze vzduchovou braní. Sejdeme se třeba na té české kryse, na závodech HFT nebo u mě na krámku. Váš Alexus.